Čauka mělky nazer lidi, vítám vás u Petury Crash Bandicoot Insane Trilogy a omlouvám se, že jsem se vám pár dnů posledních prostě nehlásila, protože došlo jaksi na jaký si technický problém, jako už jsem ten tutoriál prostě měla sestřený na tu instalaci Tomb Raideru 2, ale pak jsem to pořádně musela vypínat, že jsem to pořádně nemohla doexportovat, takže to trvalo 5 dnů. A když jsem to tam teda ten šestý chtěla konečně dát, potom zase to dlouhou dobu zájemným způsobem exportoval úplně celý den. Tak jsem to teda chtěla nahrát na ten YouTube a prostě, protože mi to nemůže zpracovat, to teda jako nechápu proč, protože celou dobu to střelení normálně úplně fungovalo, tak jako doufám, že tam půjde dát aspoň tuto, protože Crash je taková moje záchrana, když už všechno selže, technika i nápady. Božičku svatý. Ty krásná, já byla ve sloupku. Já jsem se tam zavrtala do sloupku. Nevěděla bych už to měla. Jo, sakra šmejde. A ještě mám krčovat jenom jeden život. Vždyť jsem to mačkala. Já jsem se záměrně právě šoupla až sem, abych se aspoň někam nějak šoupla. A pojď, hapo. Hele, potazní. Jau. Já jsem si tady něco nahrál, protože vidíte jako z života jsem na tom úplně mizerně. Říkám, jestli se náhodou nějakým zádným způsobem podělal YouTube, nebo já nevím co prostě. Tak už o tom víte, to už jsem napsala na Instač, když tak. Ježišmarja. No přesně, abych na to celkem ráda vyskočila. No ale chytla jsem ho, ještě že tak. No tady to spodkem určitě brát nebudu. To se budu muset vrátit zpátky. Já radši se pořád budu zdržovat tady, než... abych se pak dostala do té úrovně. Já to snad nepřeskočím. A vtip je v tom, že já v podstatě ani nemůžu jako jinak vylíst, než to prostě přelíst. Teď pojď! Teď to jako uděláš jak teda? Já na to dlabu. Já bych pak nelitovala. No, krystal tady máme. Já pak tady budu potřebovat vydindat nějaký život z těch krabic. Protože jako on je za chvíli konec úrovně, to už je prostě jasný, jak máte ten krystal. Tak si to doufám nepokoním prostě. No, aspoň něco. Já v tuto chvíli nevím, co tady je a co není. Ty, já fakt hrozně nesnáším, když prostě člověk mačká tlačítko a ono mu to nic nedělá. A v tuto chvíli.
jsem to mačkala. Jako hej. Je to tak, že jsem čekala, že se stane. To tady držím. Ty, já už se normálně vidím. Jak si to prostě, no... So, co to s tou kamerou je? Proč to takhle hází to ty čáry od těch písmen? No to já nevím, ale chtěla jsem dokončit tu myšlenku. A úplně jsem se nezadívala, proč to má ty čáry od těch písmen. A pak jsem si říkala, to buď bude asi mýma očima, že jsem ještě rozespala. A ono ne? Ono je to kamerou. Říkám, já už si to normálně vidím, jak si to... Hlava, nehlava, prachy, neprachy. Nakráčím do datártu. Ano, datártu je otevřeno, kdyby se náhodou nevěděli. Takže si prostě koupím ten nový ovladač, hlava, nehlava. Ne, ten skoro za 5000 pro Krista pána. Tam jsou tam jabka, teda manga. A teď už bych snad nějak měl vědět, jak na to. Hele, já budu zase ráda, když vůbec během těch 30 minut dám ten jeden level. A zase, můžete být rádi, že tady je vůbec nějaký video. A to by bylo pitom, kdyby prostě, což se právě stalo, a málem se to i stalo, ale zatím jenom půlka z toho, že kdyby se prostě přihlásil nový odběratel a tam prostě nic, to je prostě to nejpitomnější, co se může... vám jako youtuberovi stát. Já už kolikrát nevím, jak silně bych to měla mačkat. No, on mě ten krám zase nějak popohnal dopředu, ten hopanec, nebo jak se ten krám jmenuje vůbec. Další. No ano, další. Tady je ta úzká cesta. Tak pozor. A pojď, Crashy, pojď, Boha svatýho. Já vím, on už zase dlouho neběhal. Na tohle z toho hlavu. Já vím, že by mě to akorát zdrželo zase. A pak bych tam uvízla prostě to, no. Zase, prostě jsou situace, kdy vím, kdy tam mám nejes a kdy ne, protože říkám, co pa o to, když to hraju jenom tak, ale zase. Ve videu má člověk omezený čas. Aspoň jsem na tom líp se životama, jako co se týče. Cože, já netušila, že to pojede za mnou. A myslím, že se to tady v klízku, víte co? Rozkáču. No, tak jsem se nechala trošku... příliš ukolejbat. Jo, běžím furt. Tak si konec. Je, no tak jsme to dali. Zase bůh ví kde, přece jenom. To říkám, abych se nepovedl, že ty zrání úrovně nedostala. To by fakticky už musel být jenom zázrak. Jo, podařilo se nám ukořistit další krystal. Slyšíte to? Teda slyšeli jste to teďko v tom místě, když bylo ve hře ticho, to mačkání toho knoflíku úplně. Teď to se nedá říct, že to snad nemačkám. Ty kráso.
A teďko právě vůbec nevím, co mě tady teďko bude čekat, protože fakt jako poslední úroveň ve třetím dílu, to byl fakt první z toho druhého, teda z toho druhého okruhu těch portálů. Tím pádem číslo 6. No, takže já vůbec nevím, co v té sedmičce může být. Fakt jako vůbec netuším. No tady už to máme, sem znova nepůjdeme. Ježišmarja. To vypadá všelijak prostě, to vypadá na nějakou Aladina, že to budou ty příšerný lítací koberce, jak už jsem měla možnost vidět. A to nevím, co to dělá s těma písmenama dneska. Všechno jsem to bere normálně, ale ježišmarja. Ne, ne, ono je to do výšky. Počkejte, počkejte! Je zatím jako dobrý, než tamhle nějaký vůbec už. Tak pojď. He, jau! Jau, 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 jau. To je aspoň mám dost životu. No ze zádu na ně musíme, ne? Zepředu, když na nás máchá tou mačetou. A jako kurňa se mi ta úroveň líbí, tak jako úplně mega. Hej, manga, no tak co s váma je? Aha, já jsem nebyla v lajině. Chci mango, vyprni se na mango a jdi dál, bože. No, tak jsem už vzala. Ha. O, co to, co si to tady vykračuje? Za kreaturu, to tak vůbec nevím, co to má být, jako. Jo, to bylo na koberci Aladin. Jako moc úrovní jsem nehrála, ale tyto se mi jako teda líbí nejvíc. Aha, to je dobrý. Co je to za potvoru? Ha. Je to je hustý, ale to je připomíná úplně Tomb Raider 3. No dobrý, já už myslím, že se nedostanu dolů. Já už takhle jak mám jít dolů. Zdravíčko, popíš si s vázema. Takže to funguje úplně stejně jako ty blbý domorodci. No sláva blbá popice. Ještě zase tu ten blbec tady lítá s tím. Můžou podběhnout, nebo... No, tak třeba takhle. Otazník, neotazník, já jdu dál. Říkám to, ani nevím, že tenkrát do jezátka udělali takhle pěknou hru, ono už to tenkrát muselo vypadat dobře. Jako mě zrovna ten originál nepřišel dvakrát pořád nějaký ošklivý. Tak halo, vepice. Jo, jo, já myslel, že jí obekřil, ale vedem mě ne. Já myslel, že si ji takhle obejdu a... Vítku. Jo, takovýho trampolíny by se jim hodili tam v prvním díle. Protože my se tam fakticky za chvíli dostaneme. Jo, teď by se mi kurňa hodilo, kdyby mi se někdo vyhnul, ale když se to člověku hodí, tak se to zrovna nestane. To se mi motá krabice. Ježišmarja. Yeah. Já se tady někdy pro jistotu točím furt. Ty tady ve kamera celkem maté. Halo, já chci dolů.
jsem bych si docela ráda mrkla na ten otazník. Tak, kam pa nás to zaveze? Ne, to jsou hrozné schody. No, to už nevyskočím ani na ten druhý, ale tam to mango taky můžu nechat dej. Hele. No, tak jsem ho nechytla. Ono se to najednou začne točit hrozně rychle, jak se k tomu přiblížíte. Ježišmarja. No. Tak teď jsem měla jenom jabka. To bylo právě 50 na 50, když se budu mít TNTčko a tam ten zbytek, nebo jenom tu krabici s těma mangama. No, není to moc, ale budou muset stačit. Aha. Jo, teď to bude takhle na pohodu. Ještě tady, pojďte, no. Nadu, vystupujeme, halo. Tady jsem, no. Pořádně zatím nevím, čím se slejzá, ale se mi to mělo být jasný, těch čudíků tady není zase tolik. Co? A, to byla mezera. Já jsem si vůbec nevšimla. A pak krš takový, to já jsem udělal schválně, já jsem se nechtěl dostat do té úrovně, z které by si nemohla pryč. Teda dál, jo, aha, mi tak to díky. No, teď to vidím. Ah! To je pěkně pitový tohle, co? Já jsem srazito zatrasená chuťská v opice. Jo, tak X-kem. Tím, čím naskakujeme, tím se skakujeme. Teď jsem zase zapadla na druhé straně. Opice blbá. Vím, že si tu tady přeřečku jako nic, jako Lara v Angel of Darkness. Já co to měl Angel of Darkness? Adventures of Lara Croft. Trojka. No trojka, ona je šestka vlastně taky trojka, když je v roce 2023. Ale nebudeme to dělat takhle přímo. Trojka je šestka, ne? To je rozdíl. Tady zajímavé, že Angel of Darkness je furt mladší než já. Bude tomu 18 díl než mě. Já jsem 11. květe 2023 a tam to až 10. červen. No, super, super. Kdyby něco, já vím o někom, kdo to má přesně toho 10. června. Moje bývalá spolužačka ze základky. Šmarjan Nitro. Ná. Jak to sakra? A aspoň, že tady byl checkpoint. Ho! To se dá opřed skočit zadem, já myslím, že tam právě nic není. Že to prostě jen kdy nejde. A jo, on mi dal to. Pryč kalhoty. Když to nejde, já tam vždycky skočím v dobou chvíli. Já to zvládneme, v pohodě jste pořád ještě. Prej, máš jen 6 pokusů. Prej, to ještě pojďte zvládne na pátek, jo. Halo, co s tou bednou bylo? Ježišmarja. No tak třeba takhle. Dobrý, v opise už za mnou dál nejde. Hlavně nestát jen tak nečinně něco vymyslet, něco z toho. Tak co pan mi to udělá? Oh, teď se někdo odpalil na Nitro. Já asi nejspíš tuším, kde, protože tady bylo jediné a zpátky se mi vracet nechce.
A... Jako, to bylo dobrý level, to nemůžu říct, že ne, fakt jako super, to jsem si fakt jako vychutnal. Ajejej, ono už to klepe na pupek, už tady máme ten osudný level. Prej, mají to moc hezky udělaný, celý zlatý, škoda, že na to nevidím. Ježiš, říkám, teď se fakt bude muset stát nějaký zázrak, jako tenkrát, když jsem vzal test z technologie a já úplně takhle všichni svatí tam nahoře, nějaký vyřecký a římský chujové a nechci kuli. A pak kratochvílová 2 minus. A já, cože? Prej, no co, pak by si nechtěla, když jsi prostě tebe šikovná, no. Tak, s pánem bohem do toho. Hele, já jsem to nebude tak horký. Říkám, možná to bude jeden z těch případů, kdy se stal zázrak, že když jsem to hrál jen tak hrůza, pak při natáčení se to povedlo. A nebo to bude ten opačný případ? Jaký pak opačný případ? Opačný případ by to byl, kdyby mi to šlo jen tak a při natáčení ne. Tak teď to bude ten třetí případ spíš. Jo, říkám, to bude takhle, že mi to teďko půjde, nebo že mi to nepůjde taky. To není co jiného nad tím řešit. No, hezký, jeden žeton a já se tam nejspíš ani nedostanu na nějaký bonusový level. Ale říkám, abych to zase nezahazovala hned a neviděla to tak černě. No, vidíte, já nevyskočím ani nahoru. No, tož super pak. A když já prostě koukám, jak tu ten level celý vypadá, jak jsou tam ty hrozný patra, no tak to jako mě div neklepilo. A pak já pak takový to, děláš si kuzy. Ježišmarja. Šipkou doleva. Zase na ksi. Je hele záchranná baterka, no tak mě vyplivni třeba rovnou teď a svůj budu mít pokoj. No nebudeš, a co příště? Jestli pořád to nebude chtít zpracovat sestřelný video, no tak si teda pěkně namydlená. A jiná možnost není. No to už vidím teď. Zázrak se nekoná teďko, takže tuple se nebude konat ani pak. Je tady pro sebou skákat tak idiot. No a pojď. Hapo. Ty jako co je to Gabo, prý jméno chlapa. Ne, tohle není vážený přátel, chyba v ovladači, jak mám prostě ve zvyku svádět na to vždycky, že je něco chyba hry a něco takhle. Depa, teď jsem zkrátka jednoduše levá prostě já. Co vám na to mám říct? Aspoň, že už znám, jak jsem nová, no prostě. Říkám, já budu ráda, když vyskočím na první patro. Jo, první ta zeď byla v pořádku. A toto je fakt naprosto šílený. Jak já ty pakany z 90 nesnáším. Jo, byste si tady mohli namačkat nějaký ten si krám, já přeskočit to. Jo, tedy bych to náhodou, kdyby to fakt jako fungovalo, náhodou to přeskočila. A pak, co se stalo? Jak to? No way! A pak, no já dělám, jako by se to stalo. A já už to vím, taková ta reakce prostě. Jako, kdo by to čekal, že se to stane, já teda ne. No, bohužel, ale vidíte, že žádný čip nefunguje. A kdyby tak by nebyl takový krátký. Jo, beru to zpátky. Ani ty dveře mě tak neštvaly, tyjo, aby mě tady zase nechytnul rage. Abych tady zase nezačala takzvaně kopat do křesla. No to nebylo jenom takzvaně, to fajn, doopravdy čistě a jasně jsem kopala do křesla.
Jo, dal jsem si ale dneska takovou challenge. Nevyrageovat se. A to ani kratítek. Želva, to už se nám může jedině řechtat. Ježišmarja, dneska mám volno. Nemusím ho ani zneškodňovat, protože ten blb jsem ani nevyskočil. No sláva! Ty není skočit. Abych mohla získat masku. No ten mě mohla ještě zneškodnit želva, bylo by to celý. Na ofice, když se netočím. Pojď. Možná tady klouže. Checkpoint. Ale už jsem aspoň nahoře, to jako... To musím zaklepat. Ajajaj, ne, je to tady. Nejhorší část, když jsem se pobávala. Ono je to tady. Musím tebe. Sem nebude tak zle. O chvíli později. Už vidím ten rage prostě. Už to fakt vidím. Ty to říkám, já tam ani nevyskočím na to osmý místo, to tam pořád jako ještě nejsem, když jako je to za chvíli. No tak blbě, co máš za problém? No, teď už můžu zase dolů. Otáčej, kreši, otáčej. No, a je to tady! No, teď to bude takhle pořád dokola. Takže dalšího kreště uvidíte, až se mi to jedno krásného nepovede. A to může být taky k mně za 20 let. No, kdybych jako fakt neměla dělat nic jiného. Já vždycky takový to. On spane a já mlčím. Já nic prostě. K tomu se nedá nic vyhnout, než totální moje levota a neschopnost. No, než jsem byla schopná dohrát několik to, prostě her při kterých by mě mohl zabít někdo kdokoliv jiný, ať už Trinity, nebo já nevím kdo, policie v Hitmanovi, všude možné, prosí, já nevím co. To jsem ráda levou zadní, protože jsem to vždycky dohrávám nejmů pětkrát každou tu hru. A já tady mám problém, že tam sprach popičejnou věcní. Jako je Crash Bandicoot? Ježišmarja. Hey people, I'm here. Tak teď to hlavně nepokazit. Protože zase, teď je jenom taková malá věcička okolo. To ještě snad stihnout, snad mě to nevykopne dřív. Mně se totiž stává tady takovýhle prokletí. Ne, že by to bylo tím, že jsem zbrkla a pak dělám chyby. Teďko právě, že zbrkla vůbec nejsem, jenom se mi to zkrátka děje. Že já, když sem skočím jednou, tak je to dobrý. Ale jakmile spadnu, tak už se mi sem z nějakého důvodu nepodaří znova skočit. Tak pojď, aspoň ten checkpoint. Ho, já jsem dál, já jedu dál. No ne. Tu tady jsem nikdy nebyla. Stal se zázrak. Hvězdy mají chuť kvést. Stal se zázrak. No, aspoň jsem si šoupla. Zkusím to nějak překonat, se to budu muset dělat znovu. Takže nazdar, uvidíme se zase příště.